Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný středeční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Dnešní vysílání je speciální, protože dnešní vysílání bude trvat bude trvat 2 hodiny a vzhledem k tomu, že těch zpráv je skutečně mnoho, tak možná vynechám i znělky, uděláme malinkou přestávku, možná na 1-2 písničky maximálně, aby jsme se se všemi zprávami do dnešního pořadu vešli. Čemu se budeme věnovat? Jako první se podíváme do Německa, kde vypukl obrovský skandál kolem ministra hospodářství Habecka. Na základě těchto zpráv se dozvíte, k čemu vlastně slouží celá zelená politika, kam putují vaše peníze, kam se mají a ke komu přemístit vaše nemovitosti a majetky. Je to skandál, který nemá, myslím, v evropské politice obdoby a v závěru těch zpráv, protože těch zpráv je několik, tak vám prozradím tu nejaktuálnější zprávu, jak se k tomu dnes německý ministr k tomuto skandálu postavil. Podíváme se také do Evropské unie, protože ta pro nás připravila mnoho nových překvapení a podíváme se i na dění ve Spojených státech amerických. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer a příjemný poslech. Tak a začínáme hned první zprávou. Obrovský skandál v Německu. Klimatické organizace jsou propojeny s americkými investory. Nejprve vyšlo v Německu najevo, jak moc vede síť ministra hospodářství Roberta Habecka a jeho propojení s klanem Greichenů ke střetu zájmů. Nyní vyšla najevo nová zjištění, která ukazují, jak úzce jsou klimatické neziskové organizace propojeny s americkými investory. Rozhořčení nad tímto zjištěním v Německu neustále roste, protože tato síť zájmů a osobností blokuje vliv občanů na politiku. Prostřednictvím Berlína a Bruselu se prosazují stále nové zákony, které podle průzkumu většina občanů odmítá, ať už jde o povinnost renovovat domy tak, aby splňovaly klimatické normy Evropské unie, ať už jde o plánovaný zákaz nových aut se spalovacími motory nebo povinnost přestavby topných systémů. Politika v oblasti klimatu zvyšuje náklady občanů a spotřebitelů, průmyslu a výrobců. Průmysl se stěhuje nebo přesouvá výrobní kapacity do zahraničí. Stále více majitelů domů, pronajímatelů a nájemníků se obává finančních problémů, které přesahují jejich možnosti. V důsledku toho drasticky klesá prosperita, protože je také méně peněz na spotřebu a tedy i na maloobchod. A to všechno to ochuzování společnosti jen proto, aby to vyhovovalo konkrétním zájmům určitých sítí. Tak to by být nemělo. Občané nesmí být vydáni na milost a nemilost této síti klimatické lobby. Tato klimatická lobbystická bažina musí být vysušena. Politika musí sloužit zájmům občanů a být jimi spoluurčována. A to se týká jak Německa, tak České republiky. Tak a nyní si to probereme trošičku podrobněji. Německá parlamentní skupina AfD požaduje vyjasnění struktur sebeobohacování se zelených. Beatrix von Storch v projevu prohlásila, že Habeck-Greichenova bažina musí být zcela vysušena. Zelení dobrodinci kolem ministra Habecka, Greichena a spol jsou dobří především sami k sobě. Zelená dohoda Green Deal na ministerstvu hospodářství je gigantickým propagačním programem Friends
and Family. Zelený nepotismus ukazuje mafiánské struktury neomezeného sebeobohacování. To prohlásila v německém Bundestagu ve svém projevu místopředsedkyně AfD Beatrix von Storch, čímž vyvolala doslova politické zemětřesení. Greichen propaguje společnost svého nejbližšího zaměstnance. Německé ministerstvo hospodářství financuje společnost, kterou založil jeden z vedoucích jeho oddělení, částkou přes 700 tisíc eur. To vyplývá z exkluzivního průzkumu portálu playtetiker.de. Tento Christian Maas je vedoucím oddělení Wärmewende na Habeckově ministerstvu hospodářství a nejdůležitějším zaměstnancem Patrika Greichena. Zelená plst tím dosahuje nového finančního vrcholu. Christian Maas je architektem tepelného obratu ministra Habecka. Jako vedoucí druhého oddělení na ministerstvu hospodářství je zodpovědný za oblast energie, teplo a účinnost energie, Wärme und Effizienz. Jeho přímý nadřízený je Patrik Greichen. Maas je považován za rozhodující osobnost a Greichenova důvěrníka. Robert Habeck, ministr, navrhl Christiana Maase na místo vedoucího oddělení v lednu 2022. Rozhodnutí velmi neobvyklé. Maas byl totiž dříve podnikatelem a nikoliv státním úředníkem, což je vlastně předpokladem pro funkci vedoucího oddělení. Christian Maas byl dlouholetým politikem zelených a mimo jiné předsedou výboru pro životní prostředí hamburského parlamentu, kde byl členem parlamentní vyšetřovací komise Schwarzer-Filz. Nyní je v centru zeleného raketového podvodu na spolkovém ministerstvu hospodářství, který zahrnuje šestimístné dotace z peněz daňových poplatníků. Příběh vypadá následovně. Christian Maas byl spoluzakladatelem, společníkem a jednatelem společnosti HIC Hamburg Institut Consulting GmbH, která vypracovává analýzy energetické politiky, obchodní modely a strategie pro podniky a navenek vystupuje pouze jako Hamburg Institut. Další oblasti podnikání tohoto hamburského institutu je podle jeho vlastních internetových stránek fundraising. V tom jsou skutečně velice zkušení. Důvodem je skutečnost, že společnost Hamburg Institut Consulting GmbH má dceřinou společnost Hamburg Institut Research GmbH, kterou má ve 100% vlastnictví. Tato dceřiná společnost dostává masivní finanční prostředky od spolkového ministerstva hospodářství, jejímž ministrem je právě Habeck. V období mezi lety 2020 až 2024 bude vyplacen finanční rámec ve výši 676 753 eur. V roce 2023 bude vyplaceno dalších 31 000 eur. To je uvedeno na portálu N-Argus ministerstva hospodářství. No a ministerstvo hospodářství nejprve nechtělo na dotaz týkající se financování reagovat. Za tyto dotace je od konce roku 2021 zodpovědný státní tajemník Patrik Greichen a protože se jedná o projekty integrovaného obratu tepla a zeleného dálkového vytápění, spadá to i do kompetence samotného vedoucího odboru Christiana Maase. Když Maas v roce 2021 nastoupil na spolkové ministerstvo hospodářství, vzdal se funkce výkonného ředitele Hamburského institutu. Jeho jméno se již neobjevuje ve stanovách společnosti HIC Hamburg Institut Consulting GmbH. Ve hře jsou ale samozřejmě i klimatické neziskové organizace. Ještě před několika týdny byl Think Tank Agora Energiewende téměř neznámý.
Ve skutečnosti se však jedná o jeden z nejvlivnějších think tanků v celém Německu, který rozhodujícím způsobem formuje politiku energetické transformace. Agora Energiewende je financována několika miliony euro ročně a má ty nejlepší kontakty v politice. Nejznámějším příkladem je státní tajemník Roberta Habecka na spolkovém ministerstvu hospodářství Patrick Greichen. Greichen byl před nástupem na Habeckovo ministerstvo výkonným ředitelem a jednatelem společnosti Agora Energiewende. Organizace sama sebe popisuje jako nezávislou laboratoř pro myšlení a politiku. Dále uvádí, náš tým se skládá z více než 80 angažovaných kolegů, kteří hledají odpovědi na otázky, jež jsou zásadní pro přechod k energetice a klimaticky neutrální průmysl v současnosti i v budoucnosti, ať už jsou ekonomické, technologické nebo politické povahy. Politická nezávislost ve skutečnosti existuje pouze na papíře. Členy iniciativy jsou různí bývalí státní tajemníci z FDP, CDU a SPD. A teď se pojďme podívat na kontakty v politice. Zejména zelení jsou úzce spojeni s lobistickou organizací. Jejími členy jsou státní tajemník na ministerstvu životního prostředí Stefan Tideov a ministr zemědělství Cem Özdemir. Její součástí je i Oliver Kircher, bývalý zástupce předsedy parlamentní strany zelených a současný státní tajemník na ministerstvu hospodářství. Mimořádný vliv však měl Rainer Báke, stejně jako Patrick Greichen byl ředitelem Agora Energiewende. Za tehdejšího ministra hospodářství Sigmara Gabriela byl Báke státním tajemníkem odpovědným za energetickou transformaci. Již za bývalého ministra životního prostředí Jürgena Trittina pracoval Báke na ukončení jaderné energetiky a na zákonu o obnovitelných zdrojích energie, takzvaný EEG. Vedle toho byl Báke také spolkovým výkonným ředitelem německé pomoci pro životní prostředí. Konstrukce financování. Z finančního hlediska je Agora Energiewende ve výborné pozici. Organizace byla založena v roce 2012. Nadace Mercator a Evropská nadace pro klima ECF poskytli tehdejšímu zakládajícímu předsedovi Raineru Bákemu potřebný počáteční kapitál. Agora Energiewende tehdy získala 12 milionů eur. Za nadaci Mercator stojí rodina Schmidt-Rubeck. Tato rodina kdysi založila dnešní metro. AG a dodnes drží 13% jejich akcí. Před vnitřním rozkolem patřili mezi 50 nejbohatších Němců. Druhá zmíněná nadace, ECF, byla založena v Hágu v roce 2008. Ve skutečnosti za touto nadací stojí jiná organizace, a to CVF, Climate Works Foundation z USA. Kájo Koch-Wesser, dlouholetý šéf ECF, zasedá ve správní radě této nadace. Hal Harvey. Hlavními sponzory Agora Energiewende však dnes již nejsou nadace Mercator ani ECF. V roce 2022 měla Agora Energiewende k dispozici téměř 19 milionů eur. ECF z toho poskytl 1,5 milionu, nadace Mercator v uvozovkách pouhých 500 tisíc eur. Nadace Climate Imperative Foundation, CIF, je dnes z granty ve výši téměř 6 milionů eur zdaleka největším dárcem. Zakladatelem nadace je Američan Hal Harvey, který tahá za téměř všechny nitky. Sám Harvey se podílel na založení Agora Energiewende a Agora Verkehrswende v roce 2020.
Dnes stále zasedá v dozorčí radě Agora Energiewende a je jejím místopředsedou. Rovněž v roce 2020 Harvey založil CIF, který je dnes největším donátorem Agora Energiewende a jejich četných dceřiných nadací. Konstrukce financování Agora Energiewende vyvolává mnoho otázek. Není například jasné, proč Agora Energiewende získává peníze od mnoha dalších nadací, nápadně často ze zahraničí. Kteří dárci nakonec za Agorou stojí a jaké zájmy sledují, není příliš transparentní. Ovšem je zde zajímavý detail. Podle obchodního rejstříku změnil MAS 21. března 2023, tedy uprostřed Greichenské aféry, název své společnosti Christian Maas Consult GmbH na méně kapciózní název CMLS Verwaltungsgesellschaft MBH. Prostřednictvím společnosti Christian Maas Consult GmbH držel do ledna 2022 podíly v mateřské společnosti Hamburského institutu. Došlo také ke změně jednatele společnosti, doktor Matthias Sandrock, který byl rovněž zaměstnán v Hamburském institutu, opustil svou funkci a byl nahrazen doktorem Schillerem, který se v této souvislosti dosud neobjevil. Chtěl zde mást snad zamést stopy? No a pokud vám nebyl nynější výklad jasný, tak zde máme překlad vysvětlení místopředsedkyně parlamentní frakce AFD Beatrix Storchové, které je v podstatě zcela pochopitelné pro úplně všechny. Beatrix von Storch, místopředsedkyně parlamentní frakce AFD, hovořila v Bundestagu o kontroverzním personální politice na spolkovém ministerstvu hospodářství a ochrany klimatu Roberta Habecka a skutečně tím odpálila politickou bombu. Její slova jsou následující, cituji. Zelený nepotismus na Habeckově ministerstvu je již dokonce tématem i v mainstreamovém tisku, což ještě ale není tím hlavním tématem. Finanční investoři a miliardáři, kteří řídí bratrance na Habeckově ministerstvu a vydělávají přitom ještě více miliard. Jde o biznis s tepelnými čerpadly a nakonec o celý německý nemovitý majetek soukromých majitelů domů. A právě na to se nyní podíváme. Vše se točí kolem Habecka a jeho státního tajemníka Patrika Greichena, jeho bratra Jakoba Greichena a jeho sestry Vereny Greichenové, která je zase provdaná za parlamentního státního tajemníka Michaela Kellnera. Strašně milá rodina. Už jsme to tu měli. Think Tank Agora Energiewende společně s Ökoinstitut vydává dokument s názvem Průlom pro tepelné čerpadlo. Jakob a Verena Greichenovi sedí v Ökoinstitutu. Jejich bratr Patrik, který je nyní Habeckovým státním tajemníkem, byl 7 let jednatelem společnosti Agora. Habeck udělal státním tajemníkem nejen lobbystu Agory Greichena. Přijal také jeho tepelné čerpadlo Greichen Ekoinstitut Agora program 1:1. No a kdo stojí za Agorou, kdo ji ovládá, přesně to skrývá spletitý systém nadací. Sledujme stopu peněz. Agora Energiewende je financována Evropskou klimatickou nadací v Hágu. Tento projekt financuje nadace Children's Investment Fund v Londýně. Ten je zase financován hedžovým fondem britského miliardáře Christophera Hona. Hon s příjmem téměř 2 miliony eur denně je také hlavním dárcem klimatických extremistů z Extinction Rebellion,
Skutečně vzrušující otázka však zní, jak Honův hedžový fond vydělává své peníze? Citace z popisu fondu. Fond se zaměřuje na poskytování hypoték a luxusní nemovitosti se zaměřením na velká města v Severní Americe a Evropě. Hypotéky a nemovitosti, to je jádro věci. K čemu vede Habekův a Greichenův topný zákon? Majitelé domu si musí vzít hypotéku, aby mohli zaplatit drahá tepelná čerpadla. Pokud to nedokážete, musíte svůj majetek prodat. Babiččin domek jde do prodeje a hedžové fondy, jako Honz, ho koupí. Můžete vznést námitku. Hon není jediný, kdo stojí za Agorou. To je pravda. Existuje také nadace Mercator miliardářů Metro. A dále. Prostředky kanadského miliardáře Johna McBaina proudí přes Evropský fond pro změnu klimatu, jak říká Hon, člen klubu miliardářů The Giving Pledge, zakladatele společnosti Microsoft Billa Gatese. Jakmile zelený lak seškrábeme, najdeme za ním následující. Miliardáři, miliardáři a zase miliardáři. Nemovitosti jsou jednou stranou mince, druhou stranou je podnikání s tepelnými čerpadly. Americká skupina Carrier Global nyní kupuje největšího německého výrobce tepelných čerpadel Viessmann za 12 miliard dolarů. A kdo vlastní společnost Carrier Global? 86% patří institucionálním investorům, to jest finančnímu sektoru USA, jmenovitě BlackRock, Vanguard, The Capital Group. V okamžiku, kdy Habeck a Greichenův klan donutí Němce kupovat tepelná čerpadla, převezme německou výrobu tepelných čerpadel globální finanční průmysl. To je ale náhoda. Díky zelené klimatické politice tam panuje atmosféra vysloveně zlaté horečky. 75 miliard eur, tolik musí Němci utratit za tepelná čerpadla. Němci otročí a jsou nuceni se zadlužovat, aby zajistili zisky společností BlackRock, Vanguard a The Capital Group. Klan Greichenů je rukou, která píše zákony pro tyto globální finanční zájmy. A zelení jsou politickou odnoží těchto globálních finančních zájmů. Politika ochrany klimatu činí především angloamerické superbohaté lidi ještě bohatšími, zatímco obyčejní Němci přicházejí od střechu nad hlavou. A netýká se to jen Němců, to samé se týká samozřejmě i obyvatel České republiky. Politika ochrany klimatu není ničím jiným než konečným útokem na německé národní bohatství. Je to největší legalizovaná loupež v poválečné historii. AfD udělá vše proto, aby tomu zabránila. Tak, konec citátu. Já jsem tam jen doplnil za sebe tu větu, že se to netýká jen Němců. To samé se týká i obyvatel České republiky a to proto z toho důvodu, že Fialova vláda neustále čeká na evropské signály a ty z drtivé většiny přicházejí právě z Berlína. Tak a jdeme dál. Musíme kvůli vlivu USA také platit a platit, dokud nepadneme? Americký investor stojící za sítí Habeck a klanem Greichenů. Americký investor Hall Harvis Climate Imperative Foundation je nejen podporovatelem státního tajemníka Patricka Greichena, ale také spoluzakladatelem Agora Energiewende, spoluiniciátorem nadace pro klimatickou neutralitu a zakladatelem Climate Works Foundation, která poskytuje peníze Deutsche Umwelthilfe. Jak mimo jiné informoval německý mainstreamový deník Bild, za sítí Habeck Greichen stojí peníze a vliv USA.
Deník Bild uvádí jako příklad vliv amerického investora Hala Harveyho, prezidenta nadace Climate Imperative Foundation. Internet je plný přednášek pana Harveyho o tom, jak transformovat společnost podle myšlenek klimatické politiky. Hal Harvey z nadace Climate Imperative Foundation podporuje státního tajemníka Patrika Greichena. Hal Harvey byl zároveň spoluiniciátorem projektu Agora Energy Transition v roce 2012. V roce 2008 byl spoluiniciátorem Evropské klimatické nadace. V dozorčí radě zasedá bývalý státní tajemník Carlo Koch Véze. V roce 2020 byl Harvey spoluiniciátorem založení nadace pro klimatickou neutralitu. Jejím ředitelem je Rainer Báke. Ten byl dříve státním tajemníkem a ředitelem společnosti Agora Energiewende. Harvey byl v roce 2008 také zakladatelem nadace Climate Works Foundation, která rovněž poskytuje peníze organizaci Deutsche Umwelthilfe. No a na závěr, Harvey je příznivcem Bernarda Lorence, který je oficiálním zakladatelem nadace pro klimatickou neutralitu a spoluzakladatelem organizace Agora Energiewende. Jejímž bývalým výkonným ředitelem je státní tajemník Patrik Greichen. Tak to bylo takové krátké shrnutí prvního příspěvku. A jdeme dál. Nyní se podíváme do Evropské unie, protože nová opatření politické cenzury proti svobodě projevu jsou jedním z dalších plánů EU s plánem na cenzuru Twitteru. Takzvaný zákon Evropské unie o digitálních službách se zkratkou DSA má za cíl omezit svobodu projevu na internetu. Twitter je v čele seznamu těch, kteří chtějí zničit svobodu projevu. Nebo kterým chce zničit svobodu projevu. Extrémní pokuty budou ukládány podle takzvaného zákona o digitálních službách DSA společnostem provozujícím sociální média, které okamžitě nesmažou kritiku, například v oblasti imigrace a další druhy údajné nenávisti a dezinformací. Evropská unie chce také sama rozhodovat o tom, kdy přesně jsou tato kritéria splněna. Kombinuje tak zákonodárnou, soudní a výkonnou moc. Sjednocení těchto tří pilířů do jedněch rukou svědčí o diktatuře. Protože je to ale Evropské unii stejně jedno, sestavila Evropská komise seznam 19 sociálních médií, která jsou označena za zvlášť důležité cíle cenzurních opatření. Na prvním místě seznamu je Twitter, který je v hledáčku Evropské unie zejména poté, co tuto platformu převzal Elon Musk. Komisař Evropské unie Thierry Breton již dříve pohrozil, že kvůli Muskovi bude Twitter v Evropě uzavřen vzhledem ke svobodě projevu právě na této platformě. No a výhruška summitu EU Elonu Muskovi zní: pták létá podle našich pravidel. Dalšími cíly politické cenzury v Bruselu jsou Google Maps, Google Play, Google Search, Google Shopping, YouTube, Facebook, Instagram, Amazon Marketplace, Apple App Store, LinkedIn, Bing, Booking.com, Pinterest, Snapchat, TikTok, Wikipedia a další, například i Zalando. Cituji, domníváme se, že těchto 19 online platform a vyhledávačů se stalo systematicky důležitými a že mají zvláštní odpovědnost za to, aby byl internet bezpečnější, říká hlavní cenzor Thierry Breton, oficiální titul komisaře EU pro vnitřní trh. Zmíněným společnostem hrozí pokuta až do výše 6% jejich celosvětového obratu, pokud nebudou dodržovat
požadavky na cenzuru. Tak a nyní se podíváme do USA na Tuckera Carlsona. Určitě jste všichni slyšeli nebo zaregistrovali z českého mainstreamu, že byl vyhozen, respektive že se dohodl na odchodu z Fox News. No a já mám tady k tomu pár zajímavých informací. Tucker Carlson totiž promluvil, americké elity nechtějí, aby se v televizi mluvilo o důležitých tématech. Tucker Carlson se nyní vyjádřil osobně. Vysvětlil, že mezi bohatými finančníky, médii a politiky panuje určitá shoda v tom, která témata se mohou řešit a která nikoliv. Proto se v amerických médiích debatuje převážně o nepodstatných tématech. Není žádným tajemstvím, že spolupráce Fox News s Tuckerem Carlsonem byla pravděpodobně ukončena na žádost Lachlana Murdocha, syna Ruperta Murdocha, protože Carlson nastolil citlivou otázku angažovanosti USA na Ukrajině a amerických biolaboratoří na Ukrajině. Tím by se americká veřejnost stala k válce na Ukrajině kritičtější a snížila by se její podpora. Nyní promluvil sám Tucker Carlson. K přímé otázce Ukrajiny se nevyjádřil. Vysvětlil však, že v elitních kruzích v pozadí mediálního světa existuje zájem na tom, aby se důležité otázky nedostaly na veřejnost. Zásadní otázky týkající se ekonomiky, politiky, války a míru, svobod a občanských práv, moci korporací a boje o suroviny se neřeší nebo se řeší pouze povrchně. Carlson dále vysvětluje, že v americké televizi je většina témat ve zprávách a zejména v televizních debatách banální, v některých případech dokonce hloupá. Občané jsou odváděni od důležitých otázek tím, že jsou jim servírovaná nepodstatná zástupná témata. Carlson dále vysvětluje, že republikáni na tom budou mít stejně malý zájem jako demokraté. Říká, že je to, jako by USA vládla jediná strana. Se svými financiéry by našli schodu, která spočívá v tom, že se o některých otázkách veřejně prostě nediskutuje. No a propaganda CNN se zvedá. Tucker Carlson byl podle CNN protiamerický a proruský. Levicově liberální mainstreamová média se radují z vyhazovu Tuckera Carlsona z Fox News a usilovně kopou. Je to vidět. Hlavní důvod spočívá v hodnocení války na Ukrajině. Pomalu začíná být jasné, že kritické reportáže Tuckera Carlsona o válce Joe Bidena na Ukrajině jsou hlavním důvodem, proč se s ním Fox News rozloučila. Je to o to zřejmější, že ostatní média, konkurenti Fox, jako je CNN, se k tomu staví jasně. Tuckera Carlsona vykreslují jako proruského, protiukrajinského a protiamerického. Skutečnost, že ruský ministr zahraničí Sergej Lavrov vyjádřil lítost nad odvoláním Tuckera Carlsona, je hojně využívána americkými médii. Narrativ, že být protiukrajinský je totéž, jako být protiamerický, už dávno získal převahu. Kromě toho Tucker Carlson popřel oficiální americké zprávy o útocích na Nord Stream a byl otevřeným zprávám Seymoura Hersche. Pro mainstreamová média je považován za enfant terrible, ale on se rozhodně nevzdává. Najde si nové mediální formáty nebo dokonce vstoupí do politiky. A co udělal nyní Tucker Carlson? Tucker Carlson je zpět. Má novou platformu, a to na Twitteru. Tucker Carlson je zpět. Carlsonova show nyní pokračuje na Twitteru. Miliony Američanů jsou nadšených. Fox News se rozloučila se svým nejznámějším a nejoblíbenějším moderátorem. Tucker Carlson musel odejít, protože zpochybňoval narrativ Bidenovy
administrativy ohledně války na Ukrajině. Nyní je však zpět, díky angažovanosti Elona Muska. Tucker Carlson má nyní vlastní pořad na Twitteru. Během chvíle získalo první video 16 milionů shlídnutí. Elon Musk komentuje a zdůrazňuje, že mezi ním a Carlsonem neexistuje žádná zvláštní dohoda, ale že Twitter je svobodná platforma. Cituji, na této platformě, na rozdíl od jednosměrného vysílání, mohou lidé komunikovat, kritizovat a vyvracet vše, co je řečeno. Chci také jasně říci, že jsme žádnou dohodu nepodepsali. Pro Takra platí stejná pravidla a odměny jako pro všechny tvůrce obsahu. Odměnami se rozumí předplatné a podíly na příjmech z reklamy. Již brzy, na základě počtu odběratelů a zobrazení reklamy spojené s obsahem. Doufám, že se pro tvorbu obsahu na této platformě rozhodne i řada dalších lidí, zejména z levicových stran. Konec citátu. Je ale také jasné, že Musk je spokojený, protože jinak by to nekomentoval a osobně by to uvítal. Oba se viděli už před několika měsíci při jednom z rozhovorů právě pro televizi Fox. No a je to také důvod toho, proč Evropská unie chce rychle zavést zejména proti Twitteru cenzuru. Tak a jdeme na další zprávu, opět se vrátíme do Německa a podíváme se opět trošku na klimatickou politiku, protože kolem LNG je v Německu taktéž velký rozruch. Na Rujáně a ve Stralsundu vznikl velký odpor proti výstavbě LNG terminálu. Starostové Rujány a Stralsundu proti Habeckovým plánům na LNG. Místo toho, aby Habeck získával levný zemní plyn plynovodem z Ruska, plánuje četné terminály LNG pro špinavý a drahý kapalný plyn z amerického frakování. Na mnoha místech roste odpor. Je tomu tak i na Rujáně a ve Stralsundu, kde mají být vybudovány terminály LNG. Místo toho, aby Habeck získával čistý a levný zemní plyn plynovodem z Ruska, plánuje výstavbu četných LNG terminálu pro špinavý a drahý skapalnělý plyn z amerického frakování, který se musí samozřejmě přepravovat lodí. Na mnoha místech roste vůči těmto plánům odpor. Panují obavy z trvalého poškození přírodní krajiny a cestovního ruchu. Zejména na ostrově Rujána v Baltském moři a v protějším Stralsundu roste tento odpor razantně, jak uvedl deník Neue Zürcher Zeitung. Ani návštěva německého kancléře Olafa Scholze nedokázala uklidnit hněv občanů. Ve společném tiskovém prohlášení starostů ostrova Rujána a hanzovního města Stralsund z 28. dubna se mimo jiné uvádí, cituji, postoj starostů se nemění ani dnes, 3 měsíce poté, co se k nám dostala zpráva o plánu politiků. Na ostrově Rujána nebo u jeho břehu rozhodně LNG terminály odmítáme. V posledních měsících se toho na ostrově i mimo něj událo mnoho. Těší nás neochvějná podpora občanů Rujány a obyvatel celé Spolkové republiky Německo. I jejich postoj je jasný a jednoznačný. Ne LNG terminálům. Tuto vůli občanů budeme bezvýhradně realizovat a vyčerpáme všechny možnosti, jak se terminálům LNG bránit. Nedotčená a do budoucna orientovaná přírodní krajina a ochrana udržitelné, neřízené ekonomiky cestovního ruchu nepřipouští průmyslové závody. Očekávání Rujány jako místa rekreace a touhy kategoricky vylučují LNG terminály. Náš požadavek splnit toto přání obyvatel a našich hostů je v příkrém rozporu s plány politiků. Nedávný dialog se spolkovou vládou a mnoho dalších událostí nám
působivě ukázalo, jak rigidní je přístup, s nímž se snaží projekt prosadit proti naší vůli. Politici se snaží, zčásti tajně, aby nám fakta unikla. To zahrnuje mimo jiné cílené používání dezinformací, které mají lidi zneklidnit a zmírnit náš postoj. Pokusy politiků uvést lidi v omyl jsou však průhledné. Taktiky, které nás mají unavit a rozdělit, nás jen dále tlačí k tomu, abychom vytrvali. Konec citátu. A já k tomu jen dodám, že pokud se staví ty mobilní LNG terminály na moři, tak se musí zničit, v podstatě otrávit veškerá okolní voda, musí se zlikvidovat veškeré korály, veškeré rostliny i živočichové v tom moři, protože ty LNG terminály by jinak byly těmito rostlinami a živočichy ohrožováni, respektive jejich technika, která je do té vody zapuštěná. Takže to jen pro doplnění. Tak a nyní se podíváme do Švédska, protože odsud přichází spíše pozitivní zprávy. Dobře poslouchejte. Evropská unie se pro Švédsko stala svěrací kazajkou. Švédští demokraté nyní chtějí prozkoumat možnosti vystoupení z Evropské unie. Vliv Evropské unie na členské státy pomalu, ale jistě roste. Přesun moci ze Švédska do Bruselu postupuje. Dnes existují dobré důvody, proč naše členství v unii přehodnotit, píše předseda švédských demokratů Jimmy Åkesson. Švédští demokraté jsou skeptickou stranou vůči EU a v minulosti se již několikrát vyslovili proti členství Švédska v Evropské unii. Aby umožnili změnu vlády v zemi, drželi se v minulých letech s tímto striktním odmítnutím zpátky, a to i proto, aby uklidnili liberální strany. Nyní se však vývoj uvnitř společenství ubírá příliš špatným směrem, jak píše předseda švédských demokratů Jimmy Åkesson. Se stále více prvky dalekosáhlé symbolické politiky vypadá členství v EU nebezpečně jako svěrací kazajka, kterou prostě musíme přijmout a stotožnit se s ní, píše a pokračuje. Švédsko se prostě vzdalo podstatné části našeho práva rozhodovat o sobě. I když nás v Unii zastupují naši politici, jsme v kontextu příliš malí na to, abychom mohli něco skutečně změnit. Skutečnost, že více než 60% všech rozhodnutí ve švédských obcích a regionech je ovlivněno rozhodnutím Evropské unie, je ohromující, píše lídr SD. Politici a úředníci z jiných zemí, které nemůžeme zvolit ani sesadit, mají nyní větší vliv na švédskou legislativu než já a moji zvolení kolegové ve švédském parlamentu. Nyní chce Evropská unie kontrolovat také imigrační politiku, takže Švédsko ztrácí kontrolu nad touto důležitou oblastí. Cituji, přísná migrační politika má širokou podporu i mezi švédským lidem. Nicméně dnes hrozí, že pokud nebudeme jednat, Evropská unie přijme rozhodnutí, která půjdou přesně opačným směrem. Musíme posoudit důsledky našeho členství v Evropské unii a také se podívat na to, jak můžeme omezit nadměrné uplatňování právních předpisů Evropské unie, kterými se Švédsko dosud řídilo, pokračuje Åkesson. Ostatní členské státy využívají unii ve svůj prospěch a my musíme dělat totéž. Je na čase zaplatit za všechny stovky miliard, které jsme do Evropské unie poslali. Už nejde o to, co můžeme udělat pro EU, ale co může EU udělat pro nás. No a švédská vláda se taky zaměřila na novou kampaň na Araby.
Švédská vláda zahájila mezinárodní kampaň, která má odradit přistěhovalce ze zemí třetího světa od příchodu do Švédska. V lednu vláda a SD přislíbili mezinárodní informační kampaň, jejímž cílem má být šíření informací o změně paradigmatu v migrační politice. Cílem je odradit další přistěhovalce od příchodu do Švédska. Obsahem této kampaně je informační balíček pro zahraniční úřady, cílená komunikace se zahraničními médii, přeložené informace na internetových stránkách vlády a informace pro zahraniční velvyslanectví ve Švédsku. Kampaň je nyní v plném proudu a jejím cílem je vyvrátit imidž Švédska jako dotační země se zlatými a zelenými lesy. Ministryně pro migraci Maria Malmer Stenergard, která je ze strany umírnění, zveřejnila na vládních internetových stránkách video, v němž mimo jiné hovoří o změně paradigmatu v migrační politice. Součástí kampaně je také několik mezinárodních rozhovorů s ministryní pro migraci, mimo jiné diskuzní článek v německém listu Welt, Am Sonntag a rozhovory v německých, francouzských, dánských a belgických médiích. Cílem kampaně je podle ní zajistit, aby se do Švédska nelegálně přistěhovalo méně lidí z třetího světa. Jde o to podat přesnou zprávu o tom, jak vypadá a bude vypadat švédská migrační politika, řekla ministryně pro migraci na úterní tiskové konferenci. Premiér Ulf Kristersson a ministryně pro migraci Maria Malmer Stenergardová navštívili minulý týden Dánsko, kde jednali s dánskou premiérkou Mette Frederiksenovou o otázkách migrace a navštívili mimo jiné agenturu pro migraci Hjemstyrelsen a Národní centrum pro identifikaci. Dánsko je lídrem jak v oblasti přísnější imigrační politiky, tak v oblasti mnohem tvrdší trestní politiky. Dát Švédsko do pořádku je náš naprosto nezbytný velký projekt, který zahrnuje jak snížení imigrace, abychom zvládli integraci, tak omezení velké kriminality gangů. Dánsko ukázalo, že obojí je možné, pokud se změníte dlouhodobě, říká Ulf Kristersson. To, co v Dánsku trvalo více než 10 let, musíme realizovat od začátku, protože to předešlé vlády neudělaly. Jsou to velké věci, jsou to těžké věci. Bude to trvat dlouho, ale moje poselství je, že je to možné, pokud se odvážíme to udělat jako Dánsko, řekl na závěr Ulf Kristersson. Tak a nyní se podíváme opět do Německa. Před touto zprávou by měli zpozornit zejména rodiče dětí, protože v Německu se chystá ke schválení velice zajímavý a nebezpečný zákon. Vesmírná loď německé spolkové vlády vzlétá do duhového vesmíru. Svobodná volba pohlaví pro všechny, pokud ale nejde o válku. A nyní dobře poslouchejte. Ať už se jedná o muže, ženu nebo něco mezi tím, podle spolkové vlády by měl mít každý možnost jednou za rok upravit své pohlaví podle aktuálního subjektivního pocitu. To platí pro všechny německé občany prakticky ve věku od nula. Děti mladší 14 let potřebují souhlas rodičů, který je jedinou překážkou k tomu, aby si mohli nechat bez byrokracie změnit pohlaví na matričním úřadě. Vyplývá to z návrhu Spolkového ministerstva spravedlnosti, který byl nedávno zveřejněn v tisku. Od 14 let věku může v případě odmítnutí stanovisko rodičů nahradit rodinný soud.
lze předpokládat, že soudy se budou zpravidla řídit hlediskem nezletilého, který chce přejít, tedy změnit úředně pohlaví. Po uplynutí tříměsíční čekací doby bude změna platit po dobu 12 měsíců. Poté si dotyčný může teoreticky znovu vybrat mezi pohlavími, kterých je podle úhlu pohledu 2, 3, 10 a nebo taky 60. O tom, že si je Spolkové ministerstvo spravedlnosti dobře vědomo, že tzv. Zákon o sebeurčení, tedy Selbstbestimmungsgesetz, se rovná státní výzvě ke zneužití, svědčí jeho preventivní omezení. Možnost svobodné volby pohlaví se totiž v případě obrany již nevztahuje na biologické muže. Zatím se skrývá prostá obava. Stát by mohl mít nedostatek vojáků, protože mladí muži by místo k odvodní komisi raději houfně chodili na matriku měnit si úředně pohlaví. Mělo by být také možné rychle a nebyrokraticky změnit křestní jméno. Zde je také uvedena možnost zneužití. Zákon o sebeurčení tak potěší i ty, kteří jsou spokojeni se svým biologickým pohlavím, ale ne se svým křestním jménem. A pro mnohé se genderově neutrální křestní jméno zdá přijatelnější než jejich současné. Kritici se obávají, že nový zákon umožní biologickým mužům nebo ženám s penisem vstupovat do místnosti vyhrazených ženám prakticky bez překážek. Jak píše portál Tagesschau, veřejnoprávní německá televize, pro tyto biologické zabijáky z pravicového koutku Spolkové ministerstvo spravedlnosti uklidňujícím způsobem upřesňuje. Některé místnosti, jako jsou ženské toalety, šatny, sauny a fitness studia, jsou chráněny vnitrostátním právem. Majitelé těchto zařízení by mohli vyloučit vstup transexuálu. Pokud si ovšem dovolí říci zřejmé věci a nechtějí raději dodržovat tzv. Zákaz zveřejňování. Podle zákona stát pokutuje ty, kteří zveřejní pohlaví osoby bez jejího souhlasu, pokud je tato osoba úmyslně poškozena. Vymyslet a změřit úmyslné poškození bude pro mnohé soudy v rámci boje proti diskriminaci a stigmatizaci velmi vděčným úkolem. Kromě toho domicilační právo vlastníka, které stále velkoryse uznává ministr spravedlnosti Buschmann, jistě dobře funguje na nehlídaných toaletách, na dálnicích nebo ve veřejných parcích, kde se vlastních domicilačního práva obvykle vůbec nenachází. Poškozeným do budoucna doporučujeme, aby se s důvěrou obrátili na nejbližší antidiskriminační úřad. Uklidňující může být jistě i pomyšlení, že věznice při přijímání pachatelů trestných činů vycházejí z pohlavního vstupu, jak potvrzuje náš profesionálně zainteresovaný spolkový ministr pro rodinu, podněcují se obavy, které nemají nic společného s realitou. Otěhotnění spoluvězenkyně s penisem, jak se stalo v americkém státě New Jersey, je sice velmi blízké realitě, ale velmi příznivé myšlence začlenění do pestrobarevného pokroku, a tedy dobré. Tohle je i zpráva, varovná zpráva pro všechny ty, kteří tak strašně podporují svatky stejnopohlavních osob, manželství pro všechny. Tak a jdeme dál. Trošičku u tohoto tématu zůstaneme, ale přesuneme se do Ameriky, a to přímo do Bílého domu. Protože zde probíhá ochrana pedofila z úplně ze všech stran. Epsteinův kalendář totiž odhalil schůzku s Obamou a i agenty CIA.
Odhalení Epsteinova kalendáře nebo diáře také poukazuje na to, do jaké míry se bohatí a mocní mohou pohybovat za hranicemi normální společnosti. Jeffrey Epstein, finančník a odsouzený sexuální delikvent, který zemřel v roce 2019 ve vězení, měl podle nedávno zveřejněných soudních dokumentů soukromý diář, který zahrnoval schůzky s vysoce postavenými vládními úředníky. V kalendáři byly údajně uvedeny schůzky s úředníky Obamovy administrativy, včetně bývalého ekonoma Bílého domu Elena Krugera a bývalého náměstka generálního prokurátora pro legislativní záležitosti Ronalda Weicha a také s bývalým šéfem CIA Davidem Petrausem, jak uvedla stanice Fox News. Tato odhalení vyplývají z dokumentů souvisejících se žalobou na ochranu osobnosti, kterou podala Virginia Giuffreová, která tvrdí, že byla jako nezletilá nucena k sexu s Epsteinem a jeho partnery. Giuffreová obvinila z účasti na Epsteinově obchodování se sexem několik významných osobností, včetně prince Andrewa a právníka Elena Deršovice, kteří obvinění popřeli. Epsteinovy vazby na vysoce postavené úředníky vyvolaly otázky, zda nevyužíval svého bohatství a vlivu k tomu, aby získal zvláštní zacházení nebo ochranu před orgány činnými v trestním řízení. Někteří spekulovali, že jeho smrt ve vězení nebyla sebevraždou, ale spíše vraždou, která ho měla umlčet a zabránit mu v prozrazení škodlivých informací o jeho spolupracovnících. Odhalení Epsteinova kalendáře také poukazuje na to, do jaké míry se bohatí a mocní mohou pohybovat za hranicemi normální společnosti, jak poznamenal jeden z komentátorů, cituji, skutečnost, že Epstein byl schopen udržovat vztahy s tolika vysoce postavenými úředníky, svědčí o moci a privilegiích, která sebou nese extrémní bohatství. Přestože Epstein zemřel, vyšetřování jeho údajných zločinů a jeho vazeb na další prominenty pokračuje. S tím, jak se objevují další informace, se pravděpodobně dozvíme ještě více o stinném světě superbohatých a jejich vztazích s lidmi u moci. Tak a v prvním vysílacím bloku si nyní povíme poslední zprávu, která se týká WHO, protože občané přicházejí o práva a svobody, státy o suverenitu v oblasti zdravotnictví. WHO chce uspíšit přijetí mezinárodní pandemické dohody, a to do konce tohoto května. WHO plánuje rozsáhlé změny mezinárodních zdravotnických předpisů, aby měla v případě vyhlášení pandemie větší pravomoci a vliv na zdravotní politiku jednotlivých států. Tím jsou masivně ohrožena práva a svobody občanů. WHO, Světová zdravotnická organizace při OSN, se v současné době snaží prosadit rozsáhlé změny mezinárodních zdravotnických předpisů se zkratkou IHR. Tyto změny umožní WHO získat bezprecedentní moc na mezinárodní úrovni. Má získat větší vliv v boji proti jiným názorům než dezinformacím, a fake news, to se týká všech zemí světa, které dohodu podepíší. Jednou z nich bude i Německo. A já nepochybuji o tom, že i Česká republika zastávajícího politického složení.
V případě pandemie bude mít WHO dalekosáhlý vliv na informační politiku v jednotlivých zemích, aby byl zajištěn jednotný přístup. To znamená, že alternativním přístupům může WHO účinně zabránit. To povede k jakési globální zdravotní diktatuře, kdy WHO v případě vyhlášení pandemie převezme otěže a jednotlivé státy se jí podřídí. Dohoda má být schválená prostou většinou 21. května 2023, tedy již za pár dní. Je tedy nejvyšší čas proti ní zakročit. Mnoho občanů je již proti tomuto plánu aktivních. Například v Německu existuje spousta petičních platform. Jde o ochranu práv a svobod jednotlivých občanů a podporu suverenity státu v otázkách zdraví. WHO se nesmí stát diktátorem v otázkách zdraví. Tak, to bylo z prvního vysílacího bloku, vážení posluchači, ode mě pro teď vše, ale budeme za pár minutek pokračovat, dáme si jenom přestávku, tak zhruba na 5 minut. A jako jednu z velice zajímavých zpráv, tak mám pro vás připravenou zprávu z Maďarska, kde se uskutečnil velmi zajímavý summit, kterého se zúčastnil nejen Orbán, ale například i Václav Klaus, takže určitě vydržte u vašich přijímačů. Já se po písničce za vámi opět vrátím s dalšími zprávami nazpět. Vážení a milí posluchači, opět vás po krátké přestávce vítám při poslechu dalšího zpravodajského pořadu studia Berlín Svobodného rádia Geopolitan. A než přejdu k dalším připraveným zprávám, tak mám pro vás jenom jednu takovou doplňující informaci k tomu tématu, kterým jsme začínali ten první vysílací blok. Německý ministr Habeck, podle informací, které dnes přinesl mainstreamový deník Die Welt, tak nehodlá odvolat Greichena z jeho funkce, nehodlá odvolat samozřejmě ani sám sebe s odůvodněním, že vlastně omluva stačí a že Greichen, když se omluvil tím, že si do vlivných funkcí jmenoval pod sebe další rodinné příslušníky, tak že je to v pořádku. Je to naprostý skandál a tento skandál bude samozřejmě pokračovat. V Německu nyní tato zjištění vyvolávají skutečně velmi velké emoce a ty mají dopad i na volební průzkumy v Německu, k kterým se taktéž dostaneme. Vážení a milí posluchači, ve Německu ještě zůstaneme, protože ty zprávy jsou důležité i pro nás, pro občany České republiky, a začínáme hned první zprávou. V zahraničí se poměrům v Německu smějí. Nejhloupější energetická politika na světě. Zahraničí se směje Habeckovu ministerstvu. V zahraničí a dokonce i ve veřejnoprávní německé televizi Phoenix se nyní hovoří o nejhloupější energetické politice na světě. Mnoho zemí se na Německo dívá s údivem. Klíčové ministerstvo pro německou ekonomiku je vedeno jako banánové ministerstvo. Ostatní země si už několik měsíců protírají udiveně oči. Německo je jedinou průmyslovou zemí na světě, která postupně ukončuje výrobu energie z jádra a uhlí, opouští závislost na ruském zemním plynu, ale přesto chce dosáhnout revoluce v dopravě pomocí elektrických automobilů.
Pro cizince je ještě zajímavější, že za touto politikou nestojí vyvážené hodnocení skutečných potřeb, ale ideologická síť nepotismu a lobbingu. Poměry jsou tak hanebné a skorumpované, že i provládní veřejnoprávní televize, financovaná z povinných koncesionářských poplatků, se hroutí a stále častěji dává najevo, že s německou vládou není něco v pořádku. Tak tomu bylo i v posledním komentáři šéfky Mittelstandsunion Gitti Konemanové z CDU pro ARD Phoenix. Hovoří se o nejhloupější energetické politice na světě. Mnoho států a vlád by se na Německo dívalo s údivem. Klíčové ministerstvo pro německou ekonomiku je vedeno jako ministerstvo banánů. Důvěra německého obyvatelstva je pryč. Přibližně 64% občanů již nemá důvěru ve spolkovou vládu a v politiku obecně. Místo toho, aby se spoléhalo na objektivní znalecké posudky, by se naslouchalo Habeckovi a zamindrákovaným odborníkům. Ještě horší je obvinění, že se Greichen pokusil na ministerstvo propašovat 60 svých lidí, kteří prošli rozpočtovým výborem jako zaměstnanci. Tohle je kamarádíčkování, jak ho známe z banánových republik. Rozpočtový zákonodárce nebyl informován, ale pravděpodobně byl záměrně obejit. Ve veřejnoprávních médiích se hromadí záhadné technické poruchy. Část v níž je zmíněno, že se Greichen pokusil propašovat na ministerstvo 60 zaměstnanců z jeho rodiny a z jeho okruhu i přátel, tak to z videa na Phoenixu jednoduše zmizelo, zjevně po zásahu někoho z vlády. Tak a nyní se dostáváme ke zprávě, která je velice vážná a velice smutná. Protože v Berlíně se stal jeden příšerný zločin, o kterém vám teď povím trošku více. Pachatel byl známý policii, byl dříve odsouzený a zejména přísně věřící. Útok nožem v berlínské čtvrti Neukölln odhalil propastné rozdíly. Berhan S. minulý týden pobodal dvě dívky ve věku 7 a 8 let, a to přímo na školním dvoře křesťanské školy v berlínské čtvrti Neukölln. Pachatelovu minulost se snažili mediálně utajit, ale nyní vyplouvají na povrch další a další podrobnosti. Podle prvních zpráv médií byl útočníkem 38letý muž Němec žijící v Berlíně. Postupně na veřejnost prosáklo, že tento akrobat s nožem, který byl okamžitě certifikován jako psychicky narušený, se jmenuje křestním jménem Berhan. Toto jméno nemusí nutně znít tak, že je v tomto regionu běžné již po několik generací. Pravda, jméno je osmanského původu. Ale to je jen vedlejší poznámka, protože pachatel vykazuje mnoho dalších zvláštností. Podle vyšetřovacích orgánů pochází Berhan S. z přísně věřící muslimské rodiny. Od roku 2009 byl policii znám pro různé trestné činy, včetně ublížení na zdraví, nebezpečného ublížení na zdraví, různých drogových trestných činů, urážky, podvodného plnění, poškozování majetku a nátlaku. U žádného z těchto trestných činů mu nebyla potvrzena psychická porucha. No a shrnutí.
muž z přísně věřící muslimské rodiny, který je známý jako násilník, vstoupil ozbrojený nožem na školní dvůr křesťanské školy a bodnul dvě malé dívky do zad. Berlínské státní zastupitelství však nechce uznat žádnou motivaci, nebo ji z politických důvodů uznat nesmí. No a místo toho pachateli bezprostředně po činu potvrdil duševní poruchu, a to přímo úslužný soudce, také v Mžiku vydal příkaz k umístění do psychiatrické léčebny. Podle vyšetřovacích orgánů oficiálně neexistoval žádný motiv ze strany obviněného. Neměli, navzdory četným relevantním předchozím přestupkům, žádné poznatky, že by měl sklony k násilným činům, jak uvedl Sebastian Büchner, mluvčí berlínského státního zastupitelství, v článku pro deník Bild. A já jen doplním, že v médiích se ještě objevily takové detaily, kdy při tomto útoku samozřejmě ten dvůr byl plný dětí, takže to sledovalo spousta dětí a sledovali to i učitelé a učitelky. Některé z nich tam vysloveně skolabovali, takže je museli odvést do nemocnice. Tak, to je k tomuto případu a jdeme na další zprávu. Tak a jak jsem hovořil o té fatální politice zelených, zejména na ministerstvu hospodářství, tak to sebou nese i pozitivum, protože AfD, tedy Alternativa pro Německo, jasně vede před CDU, a to na východě Německa. Tedy v podstatě celé bývalé východní Německo by většinově volilo AfD. Kdyby se minulou neděli konaly spolkové volby, AfD by se stala nejsilnější stranou na východě republiky s 26% body a CDU by skončila druhá s 23% body. Berlínské strany spolkové vlády jsou tímto velice tvrdě potrestány. Východ Německa a lidé, kteří tam žijí, se pro staré strany a jejich představitele stávají stále více nepředvídatelným faktorem. Na rozdíl od některých západních spolkových zemí jsou občané na východě obzvláště citliví, když jim vládnoucí chtějí říkat absolutní pravdy, nebo se jim jinak snaží zatáhnout tipec. Taková politika tam byla prováděna v letech státu SED a režim byl v roce 1989 vyhnán z vlády. Od té doby mají tamní lidé jemný cit proto, aby byli bráni za hlupáky. Tento pocit se odráží jak ve volbách, tak v průzkumech veřejného mínění. AfD může těžit schování starých stranických představitelů, neboť v nedělních volbách na zemské úrovni vychází jako vítěz ve většině východních spolkových zemí. V aktuálním nedělním průzkumu pro spolkové volby je nyní v samostatné analýze východních spolkových zemí na prvním místě s 26%, následovaná CDU s 23%. Strany spolkové vlády jsou potrestány. SPD dosahuje 20%, Zelení 10% a FDP 8%. Překvapivě špatný je výsledek opakovaně přejmenované SED. Ve svých bývalých baštách dosahuje pouhých 9%. Místo toho, aby se tímto vývojem objektivně zabývali a zkoumali jeho příčiny, uchylují se naopak představitelé starých stran k nepřátelství, diskriminaci a urážkám občanů východních spolkových zemí. Tímto způsobem lze jen stěží získat zpět voliče.
Navíc politiku spolkové vlády určují lidé, kteří byli hluboce socializováni na západě. Nemají žádný cit pro obavy a strach obyvatel Saska, Braniborska a dalších východních regionů. Tak, to byla zajímavá zpráva k politickému vývoji v Německu a pokračujeme dále. Co když kvůli špatným předpokladům zničíme naši ekonomiku? IPCC popírá 800 studií zpochybňujících vliv CO2 na změnu klimatu. Mezivládní panel OSN pro změnu klimatu, tedy IPCC, příliš dlouho odmítal uznávané vědce, odborníky a výzkumníky, kteří nepodporovali nebo vyvraceli tezi o skleníkovém efektu. Nyní toho však má stále více odborníků a vědců plné zuby. Zatímco v USA je klimatická politika založená na CO2 zpochybňována stále větším počtem vědců a politiků a ani v Asii se nestává dominantním tématem, Německo a Evropská unie mají klimatickou prioritu, která všechny ostatní problémy odsouvá do pozadí. Německo se v důsledku klimatické politiky zelených ruinuje, miliony Němců trpí vysokými cenami energií a enormními náklady na přestavby topení a rekonstrukce domů. Stojí to ale za to? Může se stát, že veškeré úsilí a oběti jsou zbytečné? Ve skutečnosti se zdá, že se uzel rozplétá. Mezivládní panel OSN pro změnu klimatu IPCC příliš dlouho odmítal uznávané vědce, odborníky a výzkumníky, kteří nepodporovali nebo vyvraceli tezi o skleníkovém efektu. Nyní však stále více odborníků a vědců praská ve švech, nebo ten jejich počet praská ve švech. Velcí vědci, kteří byli kdysi oslavováni jako velikáni svého oboru, byli postupně zdiskreditováni, očerněni a vyloučeni jako popírači klimatu. To vše připomíná zacházení s kritickými lékaři a biology v době koronavirové krize. Jak uvedl deník, mainstreamový deník Welt, IPCC ignoroval více než 800 vědeckých studií založených na měřitelných údajích. Teze, že 97% vědců podporuje tvrzení IPCC, se rovněž ukazuje jako nepravdivá. Mnozí vědci nebyli totiž ani dotázáni. V nadcházejících dnech a týdnech budeme stále více pronikat do podstaty těchto problémů, protože pokud jen Evropa a ekonomika i České republiky ničena kvůli falešným a špatným předpokladům, pak je naléhavě nutné objasnění. Tak a nyní se dostanu k té slíbené zprávě z Maďarska. Ben Shapiro, Viktor Orbán a Václav Klaus. Evropa je pod útokem. 2023 CPAC, což je konference konzervativců, která se nyní koná v Budapešti. Maďarský premiér Viktor Orbán zahájil svým silným a provokativním projevem konferenci Conservative Political Action Conference CPAC 2023 v Budapešti. Orbán pronesl strhující projev, v němž zdůraznil význam národní suverenity a potřebu konzervativců postavit se silně proti globalistickým silám, jak informoval server The European Conservative. Evropa je pod útokem, prohlásil Orbán. Naše hranice jsou přeplněny migranty,
Naše kulturní tradice jsou ohroženy a náš způsob života je v ohrožení. My se však nenecháme umlčet, nenecháme se zastrašit. Budeme se bránit a budeme bránit naše hodnoty. Orbánův projev se setkal s bouřlivým potleskem publika konference CPAC, mezi jehož účastníky byly významné konzervativní osobnosti z celé Evropy a Spojených států. Mnozí ocenili Orbánovo odhodlání zachovat maďarskou identitu a kulturu a jeho neústupný postoj vůči globalistické agendě. Cituji, potřebujeme více vládních lídrů, jako je Viktor Orbán. To řekl nizozemský politik Geert Wilders. Chápe význam národní suverenity a nebojí se postavit globalistickým elitám. No a na konferenci CPAC v Maďarsku vystoupil také americký konzervativní komentátor Ben Shapiro, který hovořil o významu svobody slova a potřebě chránit tradiční konzervativní hodnoty. Nemůžeme dovolit, aby nás levice umlčela, řekl Shapiro. Musíme se postavit a bojovat za to, čemu věříme, i když je to nepopulární nebo politicky nekorektní. Součástí konference byla také panelová diskuze o budoucnosti konzervatismu v Evropě, na níž vystoupili řečníci z celého kontinentu a vyjádřili se k výzvám, kterým toto hnutí čelí. Žijeme v době velkých otřesů, to řekl dánský politik Rasmus Paludan. Nesmíme však dopustit, aby nás chaos odvedl od našeho poslání. Musíme se i nadále soustředit na náš cíl, kterým je obrana tradičních hodnot a podpora národní suverenity. Celkově byla konference CPAC 2023 v Maďarsku velmi úspěšná a účastníci byli nabití energií a inspirovaní silnými projevy a podnětnými diskuzemi. Jak řekl Orbán ve svém hlavním projevu, musíme zůstat ostražití, musíme zůstat jednotní a musíme pokračovat v prosazování naší věci. Tak, to byla zpráva z Maďarska. A nyní se přesuneme na chvilku do Ruska, protože Putin samozřejmě hájí pozici Ruska jako světové velmoci. Budoucnost Ruska závisí na vojácích na Ukrajině. To pronesl nyní Putin. Nedovolíme našim nepřátelům, aby nám diktovali podmínky, prohlásil dále Putin. Rusko je velký národ a my budeme bránit své zájmy a suverenitu za každou cenu. V nedávném projevu k ruským vojákům umístěným u ukrajinských hranic prezident Vladimír Putin prohlásil, že budoucnost Ruska závisí na úspěchu jeho vojáků v probíhajícím konfliktu, jak uvedl The European Conservative. Naši vojáci jsou naší silou a nadějí, prohlásil Putin. Osud našeho národa spočívá na jejich bedrech a já jsem přesvědčen, že z tohoto boje vyjdou vítězně. Konflikt na Ukrajině trvá již několik měsíců, respektive několik let, a Rusko je obviňováno z podpory separatistických povstalců na východě země. Konflikt si vyžádal tisíce mrtvých a napjaté vztahy mezi Ruskem a Západem. Putin ve svém projevu zdůraznil význam vojenské síly a potřebu Ruska udržet si pozici světové velmoci. Nedovolíme našim nepřátelům, aby nám diktovali podmínky, prohlásil Putin. Rusko je velký národ a my budeme bránit své zájmy a suverenitu za každou cenu. Projev se setkal se smíšenými reakcemi. Někteří Rusové Putinův pevný postoj podpořili, jiní kritizovali probíhající konflikt na Ukrajině a daň, kterou si vybírá na ruských i ukrajinských civilistech. Putinova rétorika je nebezpečná a rozdělující.
uvedl v reakci na projev ukrajinský prezident Volodymyr Zelenskyj a dále prohlásil, musíme najít mírové řešení tohoto konfliktu a nedopustit další eskalaci napětí. Tak, to byla jenom taková krátká zpráva a nyní se přesuneme opět do Evropské unie, protože von der Leyen riskuje obchodní válku s Asií, a to na úkor Evropanů. Sankce vůči Rusku. Evropská unie chce nyní nově trestat i společnosti mimo Evropu. Ursula von der Leyen riskuje rozsáhlou obchodní válku na úkor Evropanů. Evropská komise chce nyní trestat společnosti mimo Evropu, pokud budou obchodovat s Ruskem. Tam však obchodují téměř všechny společnosti. Je to neuvěřitelné. Jakoby Evropa už tak netrpěla nedostatkem zdrojů, vysokými cenami energií a inflací. Evropská komise přilévá další olej do ohně. Pod vedením stávající šéfky Evropské komise Ursuly von der Leyen a samozřejmě pod tlakem USA plánuje Komise Evropské unie drastické zpřísnění sankcí proti Rusku. Evropská komise chce, aby mimoevropské společnosti byly trestány a sankcionovány, pokud obchodují s Ruskem. A toto uvedl přímo německý mainstreamový deník Die Welt. Důvodem, který Evropská komise uvádí, je snaha zabránit vývozu zboží takzvaného dvojího užití do Ruska. To znamená všechny výrobky, které mohou být v Rusku přeměněny na zbraně. V podstatě se jedná o technickou záležitost. Tím se dostávají pod tlak všechny státy sousedící s Ruskem. Obzvláště nás znepokojuje Čína, která dodává Rusku technické výrobky. Je jasné, že Čína, která tyto výrobky do Ruska vyváží, aby za ně dostávala levné ruské suroviny, je tím obzvláště postižena, ale nebude jí to vadit. Takže to je jeden z nových výmyslů Evropské komise. ...63% respondentů považuje Bidena za nedostatečně duševně zdatného. Bidenova čísla v průzkumech klesají. Trumpova naopak rostou. Souboj o post prezidenta USA a volby v listopadu 2024 by mohly přinést nové vydání duelu Trump versus Biden. Pokud k němu dojde, podle průzkumu v amerických médiích to pro Bidena vypadá mimořádně špatně. Když Trump oznámil svou kandidaturu v prezidentských volbách v listopadu 2024, měl před Bidenem velký náskok. Jeho brzká kandidatura mu poskytla obrovský nárůst sledovanosti v průzkumech a popularity, která v posledních letech rozhodně utrpěla. Biden naproti tomu se svou kandidaturou nesmírně dlouho váhal a nyní, když se k tomuto kroku odhodlal, tak pro něj nemá vůbec žádné pozitivní důsledky. Právě naopak, jak ukazuje velký průzkum v několika amerických médiích. Zatímco většina respondentů si myslí, že Donald Trump je dostatečně psychicky i fyzicky zdatný pro výkon prezidentského úřadu, a to i přes svůj pokročilý věk, v červnu mu totiž bude 77 let, Biden je v těchto dvou bodech silně kritizován. 63% respondentů je přesvědčeno, že Biden není
pro tento úřad dostatečně psychicky zdatný. No a 62% pochybuje o jeho fyzické zdatnosti. K těmto výsledkům pravděpodobně přispívají i Bidenova veřejná vystoupení, při nichž působí psychicky i fyzicky dezorientovaně a občas nesouvisle koktá do mikrofonu, nebo se musí při chůzi k řečnickému pultu či od něj podpírat. Tento průzkum je pro prezidenta Bidena prostě brutální, komentovali výsledky moderátor ABC George Stephanopoulos, který Bidena s blížícími se primárkami oslabil. Bidenovi nepomáhá ani to, že má lepší hodnocení důvěryhodnosti než Donald Trump. V přímém souboji by měl Trump výhodu 44 bodů ku 38. A navíc dokonce 58% amerických demokratů by raději volilo jiného kandidáta než Bidena. Bezvýhradná podpora vypadá úplně jinak. Tak, vážení a milí posluchači. Já jsem měl pro vás na dnešek připravených 34 zpráv. Těch zpráv bylo skutečně hodně. A jak vidíte, tak jsme ty zprávy zvládli trošičku s předstihem, než jsem počítal, protože já to mám napočítáno tak, že 15 a 4 mám zhruba na hodinu. Takže to nevadí. Já mám pro vás ještě v zásobě přichystány nějaké zajímavosti, ale musím si je vytáhnout tady z počítače, takže pokud vydržíte 2 minutky a neutečete na písničku, tak vám je do 20. hodiny, než předám vysílání studiu Beta, kde bude dnes Tomio Okamura, proto máme posunutý vysílací čas, tak vám ty zprávy ještě sdělím. Takže chviličku vydržte, pustím vám jednu písničku, já si to tu vytáhnu a budeme pokračovat dále. Tak, já jsem tady našel ještě pro vás, vážení a milí posluchači, jednu zajímavou zprávu. Ta se týká financí a Evropské centrální banky. Lagardová totiž prohlásila, tedy prezidentka Evropské centrální banky Christine Lagardová prohlásila, že boj o moc mezi USA a Čínou představuje pro Evropu velké riziko. Prezidentka Evropské centrální banky Christine Lagardová varuje před značnými riziky, která pro Evropu představuje mocenský boj americké vlády s Pekingem. Prezidentka Evropské centrální banky Christine Lagardová ve svém projevu upozornila na rizika, která pro Evropu a euro představuje mocenský boj mezi USA a Čínou. Eskalace geopolitického napětí by způsobila velké hospodářské škody a poškodila by také globální přijetí eura, jak uvedla Lagardová v polovině dubna na zasedání Rady pro zahraniční vztahy v New Yorku. Pravděpodobně pak budeme svědky větší nestability, protože zmizí pružnost globálního dodavatelského řetězce. A za druhé, bychom mohli být svědky větší multipolarity, protože geopolitické napětí bude nadále narůstat, cituje Lagardovou list Financial Times. Konkrétně Lagardová počítá s tím, že v případě eskalace kampaně americké vlády proti Číně a s tím spojeného rozpadu globálních dodavatelských řetězců by se některé suroviny a výrobky staly v Severní Americe a Evropě téměř nedostupnými. USA jsou zcela závislé na dovozu
14 keritických materiálů a Evropa získává 98% vzácných zemin, které potřebuje právě z Číny, jak uvedla Lagardová. Pokud by došlo k vážnému narušení globálních dodavatelských řetězců, znamenalo by to vyšší ceny pro evropské občany. Pokud by se globální hodnotové řetězce přerušily podle geopolitických linií, pak by globální úroveň spotřebitelských cen mohla krátkodobě vzrůst až o 5% a dlouhodobě přibližně o 1%, uvedla dále Lagardová. Lagardové odhad je pravděpodobně hodně nízký. Čína je nejdůležitějším obchodním partnerem Německa a nejdůležitějším obchodním partnerem pro velkou většinu zemí světa. Zhroucení důležitých dodavatelských řetězců proto bude mít pravděpodobně katastrofální dopady na německou ekonomiku, která se již v poslední době dostala pod tlak v důsledku odklonu od ruských energetických produktů. Čísla, která Lagardová zmiňuje, jsou proto pravděpodobně jen zlomkem nárůstu inflace, který lze v takovém případě skutečně očekávat. Lagardová rovněž poukázala na rizika pro americký dolar a euro, která jsou spojena s americkou kampaní proti Číně. Uvedla, že již existují neoficiální známky zvýšeného používání čínského renminbi a indické rupie v národním obchodě. Kromě toho mnoho centrálních bank již několik měsíců nakupuje více zlata. Politické napětí by mohlo dále poškodit pošramocené mezinárodní přijetí dolaru a eura, varovala dále Lagardová. Údaje zatím neodrážejí podstatné změny v používání měn. Naznačují však, že status měn by již neměl být považován za samozřejmost. Podle Lagardové dlouhé období relativní stability nyní ustoupí období trvalé nestability, což se projeví nižším růstem, vyššími náklady a nejistějšími obchodními partnerstvími. V této souvislosti se prezidentka Evropské centrální banky vyslovila pro větší spolupráci mezi státy, například v oblasti zabezpečení dodavatelských řetězců nebo diverzifikace dodávek energie. Tímto způsobem by mohla být vytvořena pozitivní sféra vlivu nižší volatility, nižší inflace, vyšších investic a silnějšího růstu. Lagardová se tak přimlouvá za spolupráci namísto konfrontace. Podle názoru prezidentky Evropské centrální banky by nebylo správné kompenzovat současnou vysokou inflaci státními dotacemi a zvyšováním mezd, což by se ve střednědobém horizontu projevilo pouze dalším růstem cen, vyššími úrokovými sazbami veřejného dluhu a slabšími investicemi do udržitelných struktur. No a postižené je zejména Německo. Německo je nastíněnými riziky postiženo více než téměř kterákoliv jiná země, což je dáno obchodním modelem, který německá ekonomika v posledních desetiletích uplatňovala. Ten je založen na bezpečném získávání samozřejmě levných energetických zdrojů, surovin a meziproduktů s cílem vyrábět v Německu vysoce kvalitní konečné produkty na vývoz. Zhroucení globálních dodavatelských řetězců během koronavirové pandemie a uvalení sankcí na ruské energetické zdroje po začátku konfliktu na Ukrajině však odhalilo slabiny německého modelu. Není odolný vůči krizím, ale je velmi náchylný k narušení kvůli své základní masivní propojenosti. Německo ani ostatní evropské státy, výjimkou je Norsko, navíc nedisponují významnými zásobami fosilních paliv nebo strategicky důležitých kovů, jako je lithium, kobalt nebo nikl.
Přechod na energetiku navíc představuje pro místní podniky extrémní zátěž v podobě rostoucích cen energie a elektřiny ve srovnání s jinými zeměmi. Zejména střední a malé podniky trpí stále většími byrokratickými požadavky v oblasti ochrany klimatu a přímými zákazy. Enormně vysoké daňové a odvodové zatížení rovněž brzdí rozvoj hospodářství a přispívá k tomu, že Německo je v mezinárodním srovnání jen stěží konkurenceschopné. No a když přestalo být Německo konkurenceschopné, tak samozřejmě přestala být konkurenceschopná i Česká republika. Do půl roka se to pěkně odrazí. Jako problematické se jeví i to, že strana zelených, kteří se výrazně angažují ve spolkové vládě, prosazují politicky motivovaný konfrontační kurz vůči Číně a stále více narušují hospodářské vztahy s nejdůležitějším obchodním partnerem Německa. No a na závěr k této zprávě nejnověji francouzský prezident Emmanuel Macron varoval před eskalací tchajvanského konfliktu. Tak, a ještě tady pro vás mám jednu zprávu. Ještě to stihneme. Potraviny zůstávají hnacím motorem inflace. Němci očekávají prudké cenové šoky u pokladen v supermarketech. Zejména u potravin musí zákazníci v Německu sáhnout hluboko do kapsy. Náklady na potraviny v dubnu oproti stejnému měsíci loňského roku nadprůměrně vzrostly. Ceny vzrostly o neuvěřitelných 17,2%, jak ve středu oznámil Spolkový statistický úřad. V České republice je to ještě víc. Velký nárůst cen zaznamenala již v březnu. Zvláště drahé jsou mléčné výrobky, jako je mléko nebo sýr. Ve srovnání se stejným obdobím předchozího roku zdražily o, a teď pozor, 34,8%. Ceny obilných výrobků vzrostly o 21,3%, ryb a mořských plodů o 19,7%. O 19,6% vzrostly i náklady na cukr, džem, med a další cukroviny. Pivo stálo o 15% více než v dubnu 2022. Němci museli počítat i s vyššími cenami oblíbeného nápoje. Pivo v dubnu zdražilo o 15% ve srovnání se stejným měsícem loňského roku. Nealkoholické nápoje o 13,5%. No a náklady na energetické produkty byly pod celkovou mírou inflace, která v současnosti činí 7,2%. Zatímco míra inflace oproti březnu mírně klesla, ceny pohonných hmot a podobně opět mírně vzrostly. Oproti dubnu 2022 zdražily o 6,8%. Zvláště prudce vzrostly ceny energií pro domácnosti, a to o 21,1%. No a Němci museli za elektřinu vydat o 15,4% více. U zemního plynu potom neuvěřitelných 33,8%. Tak a máme tady ještě jednu zprávu. 50 bilionů dolarů na klimatickou politiku bez smyslu a důvodu. Opět se vracíme do Spojených států amerických, protože senátor Kennedy odhalil ministra zahraničí na americkém ministerstvu energetiky. Americká vláda chce, aby do ochrany klimatu přiteklo 50 miliard amerických dolarů. Vláda ale nemůže říci, zda to k něčemu bude a zda to může skutečně
zda to může skutečně teplotu země snížit. Je to v návaznosti na zprávu, kterou jsem říkal před několika minutami. Americký senátor John Kennedy se na slyšení zeptal ministra energetiky amerického ministerstva energetiky na přínosy 50 bilionů amerických dolarů, které hodlá americká vláda vynaložit na snížení CO2 a ochrany klimatu. Sníží to teplotu země? A pokud ano, o kolik? Jaké jsou předpovědi? Co čekat? Jaké by mohly být účinky? Náměstek amerického ministerstva energetiky David Turk nemá odpověď. Neví zhruba, kolik to bude stát. Kolegové odhadují 50 bilionů dolarů. Jen to, že se do roku 2050 stane uhlíkově neutrální. Nemůže však říci, zda to něco udělá pro klima nebo jaké to bude mít vliv na teplotu. Kennedy se několik minut snažil získat přímou odpověď. Vládní úředník se ale tématu vyhýbá s tím, že USA by měly být vzorem pro zbytek světa v ochraně klimatu a tak dále a tak dále. Co ale klimatická politika vlastně přinese, nedokáže nikdo říci. Jde opravdu o ochranu klimatu, nebo jde o lobbying za firmy a investory, kteří chtějí vydělat peníze ve jménu ochrany klimatu, tak na tuto otázku jsme si, vážení a milí posluchači, odpověděli hned na začátku našeho dnešního dvouhodinového speciálu. Já vám moc krát děkuji za pozornost, loučím se s vámi, přeji vám příjemný poslech dalších pořadů studia Berlín Svobodného rádia. Za necelé 3 minuty vás připojím do studia Beta, kde už se na vás nepochybně těší Vladimír s Tomiem Okamurou, a mě nezbývá, než se s vámi rozloučit a těším se s vámi ve společném vysílání studia Berlín a studia Beta v pátek. Takže ještě jednou pěkný večer a v pátek naslyšenou.